ten vztah mezi Českou republikou a zeměmi Balkánu je dlouhodobě vzájemně výhodný a určitě rozšiřování nebo rozšíření EU je něco, co by si přáli jak občané balkánských zemí, tak vlastně něco, co může být příhodné pro Českou republiku. Po dlouhou dobu vlastně oblast rozšíření a spolupráce se zeměmi západního Balkánu byla v zásadě u ledu, takže pro nás ten vývoj v posledních měsíců, kdy Evropská komise naznala, že spolupráce se západním Balkánem je výrazná priorita, je vlastně pozitivní. Pro nás je vlastně důležité hlavně to, aby byla potvrzena perspektiva evropská zemí západního Balkánu, protože to je v zásadě trošku to, o čem se debatovalo v těch posledních letech a co maličko zpochybnil i Jean-Claude Juncker. Evropská unie v současné chvíli ve své strategii podmíněnosti na Balkáně dává několik kritérií, které musí balkánské země splnit, aby byly přijaty do EU nebo aby vlastně postoupily v tom procesu přijímání nebo asociace. My jsme realisti, takže nechceme úplně říct, že země západního Balkánu mají šanci vstoupit do EU v následujících 2-3 letech, ale rozhodně chceme dát jasnou perspektivu toho, že 20. léta budou léta, kdy země západního Balkánu nebo ty, které ještě v EU nejsou, do EU vstoupí. A takovou třetí prioritou, která je dlouhodobější a vztahuje se asi k našemu předsednictví, my počítáme s tím, že západní Balkán a rozšíření budou jednou ze zahraničně politických priorit našeho předsednictví. Bohužel do téhle chvíle Evropská unie jednala především s politickými elitami v regionu, což bych považovala za jeden z hlavních nedostatků tady v tom dialogu, protože tyto elity jsou často autoritářské nebo ne zcela demokratické. A je potřeba zmínit například zvolení Milorada Dodika roku 2006 v Republice Srbské, což je jedna z entit Bosny a Hercegoviny. Ta krize kulminovala a v současné chvíli tedy se dá hovořit o tom, že ty politické elity nereflektují nebo neodrážejí přímo demokratičnost institucí. Můžeme hovořit o určité míře klientelismu, patronáže, neformálních struktur v balkánských zemích, nerada bych paušalizovala, ale je to takový jednotící prvek. A tohle bych vlastně řekla, že je taková hlavní kritika toho současného přístupu EU. Vznikla tady iniciativa v únoru letošního roku 2018, která je vlastně otevřený dopis občanů Balkánu Evropské unii, ve které vyjadřují občané Balkánu, příslušníci nevládních organizací a také jednotliví občané nespokojenost s tímto postupem. Já bych považovala rozšiřování EU na Balkán za doporučení hodné v momentě, kdy bude reflektovat nejenom ty zájmy politických elit, ale i zájmy tamních občanů. Doporučila bych soustředit se na socioekonomické reformy, podporu demokratických institucí a nezávislost institucí na Balkáně a tohle považuji za priority, které by Česká republika určitě ve svých jednáních měla zvážit. Ta situace v případě východního partnerství je vlastně velmi obdobná jako v případě rozšíření. Je to věc, která je dlouhodobá priorita České republiky a mnoho se v posledních letech stalo. Máme podepsané 3 asociační dohody. Tyhle ty země jsou pro nás prioritní, pro Českou republiku. Vlastně 6 zemí východního partnerství se dělí na 2 úplně základní skupiny, těch, které mají a které nemají asociační dohodu. Vlastně 3 země východního partnerství mají dohody o volném obchodu s Evropskou unií. A právě do těchto 3 zemí i Česká republika investuje velmi mnoho. 2 z nich jsou naše prioritní země zahraniční rozvojové spolupráce, to je Moldavsko a Gruzie a Ukrajina je země se speciálním statusem pro nás, které schvalujeme zvláštní prostředky. A pro nás je vlastně důležité teď to, aby z toho, co máme na papíře, se stalo něco, co je reálné, nějaká reálná politika. Jednak jsme stáli u zrodu východního partnerství, ono vlastně ten program začal v Praze v roce 2009,
A tady u těch priorit my čerpáme z naší tradiční zkušenosti z toho, kde my vlastně máme specifickou expertízu. Takže ty oblasti jsou především dodržování lidských práv, je to hodně o svobodě médií, o podpoře občanské společnosti, ale například se specializujeme i na techničtější oblasti, jako jsou vzdělávání anebo podpora místních samospráv. Čeká nás vyjednávání o víceletém finančním rámci, kde mimo jiné se budeme bavit i o tom, jakými nástroji a jakými penězi dokážeme politiku sousedství, do níž východní partnerství patří, podpořit. A pro nás bude jednou z klíčových priorit právě to obhájit východní partnerství jako zásadní politickou prioritu. Vlastně ze všech 6 zemí východního partnerství 5 je prioritními oblastmi naší transformační spolupráce. A vlastně pomáháme těm zemím, aby prováděly reformy, které jim umožní splnit podmínky Evropské unie pro přibližování a pro vlastně naplňování jejich evropské perspektivy.